para as palhas de morrer. Ai, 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 ai. Ale dobře, na tom nebudeš, když musíš lhát, abys mohl něco prodat. Ta kytara byla moje. No, vždyť jsem mu taky říkal, že ta kytara byla Garnelova. Rufino totiž nikdy ne, že? Aj, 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 aj. Musím se ti přiznat, že se mi hrozně stýskalo. To mě teda tak, jak papine, takových let. O tom je lepší nemluvit, že? Aj, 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 aj. Je fakt, že tenhle pokrok nás převálcoval jako pořádný buldozer. Ale ne, opak je pravdou. Vezmi si ty peníze, co zaplatil ten chlapík za tu kytaru. Patří ti Garderovi. No tak. Ta kytara přece stojí sotva pár centů, ne? Kamaráde, moc se toho tady změnilo od té doby, co jsi odešel. Moc. Jo, jo, jo. O tom ani nemluv. Změnilo se to ale k lepšímu. Cizinci šíří po tangu, no a my, jací jsme, jsme naprosto vynikající. Vážně, rozhledně se kolem sebe. Tohle je historický památník. A to ti nic neříkám o globalizaci a dalších blbostech, protože si to ani neumíš představit. Co to? Nic, vůbec nic. Vzpomínáš si na tu černošku Cardoso? Černoška Cardoso? No jistě, jak bych mohl zapomenout. Ta se na mě lepila jak známka na dopis. No tak poslouchej. A co Il Paro? No. Objevil se jeden jenký, dal mu 2000 dolarů a odvezl si ho s sebou. Dva táci. To je ten pokrok. A teď ti něco řeknu. Víš, co bys dostal za tenhle šátek od Gardela? Dost na to, abys měl na zaplacení toho pokojíku vzadu. Jakýho? No to, kde budeš bydlet. Doufám, že po těch letech tady zůstaneš se mnou, nebo s námi. Takže vám ukradli motorku? Ano, byla mého otce, zelená barva. Občanku. Ukažte mi občanku a já to sepíšu. Občanku, máš u sebe občanku? Ano, ano, Gardel mi říkala, abych ji u sebe nosil. Děkuji. Diego Valdez. Diego Valdez. Mně si řekl Sirenio. Klidně. To snad. Byla to zelená motorka mého otce. Měl jsem v ní všechny věci. I dárek od Gardela. Bylo tam úplně všechno. Bez té motorky nic nemám. Stála na náměstí a tam ji ukradli nějací muži. On je viděl. Ale... Vy jste je viděl? No jasně. No možná spíš jenom tak ze strany, nejasně. Jak ze strany? Mně si řekl, že jsi viděl. Silulety. Jaký silulety? Přestaňte si křičet, uklidněte se, pánové. Co bych říkal? Co bych asi tak říkal? Přestaňte se hádat. Ano, ano, prosím, promiňte. Vaši adresu, prosím. Tady. Ano, domnívám se, že nějakou máte. Ano, pane, bydlím s ním. A vy kde bydlíte? Na neznámém místě. Někde tam. Děláte si ze mě legraci. V žádném případě. No, ne. Ano, veliteli. Hned se vrátím. Potom snad budete mít nějaké lepší vysvětlení. Ano, vysvětlíme to. Řekl jsi mi, že jsi tu motorku viděl, tak proč jsi to teď zapíral? Poslouchám, měl jsi to říct, byli jsme tu za vás. Vypadni, no tak měl jsi to říct. Padej. Praha, vítejte ve svém paláci. Tady jsou klíče od království. Blahopřeji, ty můj miláčku. Dobrý den. O, bratříčku drahý. Jak se máš? Skvěle. To mě těší. Tolik radosti, tolik polibků. Poslyš, Aldo, Melina tu ode dneška bude bydlet s námi. Ty jsi mi zprostě lhal a to já vůbec nemám rád. To nesnáším. Já jsem ti nelhal, jsem Fabio Sirenio. Ne, ty se jmenuješ Valdez. Diego Valdez a nemáš ani vindru. A to s tou motorkou, proč jsi mi to řekl? Chtěl jsi ode mě peníze? Já nejsem chmaták, víš co dělám? Já jsem Don Juan, tak si vydělávám. Tolikrát jsem ti to už řekl, nandej si to konečně do hlavy. Nejsem chmaták. Tak promiň. Zatraci. Ne, neotáčej se, ti dva chlápkové berou od lidí z ulice prachy. Říkal jsem ti, že je to tady strašné. A to nerespektuju, musíme spadnout. Lida. Celso! Takže ty jsi přijel za synem. Ale to je syn mého přítele, Franka Sirenia. Poznal jsem ho v Misiones, je jako můj. Já jsem ho vychoval. Hezká historka, to by byl námět pro tango. Ano, s tragickým koncem. Franco se vrátil do Buenos Aires a žena mu tady zemřela. Přijel zničený. Chvíli u mě bydlel,
byl úplně na dně. Potom dostal neuvěřitelnou zprávu z Buenos Aires. Takže mi nechal chlapce a vrátil se zařídit nějaké věci. Už jsem ho nikdy neviděl. Myslel jsem si, že umřel. Než odešel, poprosil mě, že kdyby se mu něco stalo, abych se postaral o chlapce, abych mu dal své příjmení. Teda, když měl takový strach, tak možná, že věděl, že se mu něco stane. Asi ano, ale nevím to jistě, nikdy mi nic neřekl. A chlapec teď hledá svou rodinu. Ano, chce je poznat, ale mám takové zlé tušení, něco tady uvnitř cítím. Ty víš, že jsem napůl čaroděj. Rodina Sireniu totiž není zrovna moc čistá a já mám strach, že Jagovi strašně ublíží. Jago? Ano, Jago. Tak jsem ho pojmenoval. Musím ho najít dřív, než se dostane do nějakého maléru. Nepřeháněj, no tak nepřeháněj. Když si ho vychoval ty, musí to být hodný chlapec, který se do žádného maléru určitě nedostane. Počkej. Uklidni se, jen klid. Kdy nám zaplatíš, co nám dlužíš? Hned, jak budu mít peníze, tak ti to všechno... Teď nemáš? Ne, u sebe nic nemám. Nemůžu s tím strávit celý den, rozumíš? Chci prachy. Hned ti to dám, počkej mi. Všechno ti to dám, do posledního halíře. A ty jsi kdo? Jsem kamarád Celsa, tu máš Celsa. Tak kamarád? Jo. To je ale kamarád. Pomoz mu a zmizte. Jasně. Chlupatý, padáme honem, pojď, padáme! Takže tady teď budeš bydlet. Doufám, že ti to nebude vadit. No, jak by mi to mohlo vadit? Aldo, tobě to vadí? V žádném případě. Zdá se mi přirozené, že když se dva potřebují, chtějí spolu žít. A navíc tento dům je i dům mého bratra. Může si sem vzít ženu, jakou chce. Tak tedy připijím na přivítání své nové švagrové. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na tebe. Takže já jsem se špatně choval k invalidovi, to je úroveň. Neber si to tak, přece nebudeš poražený. Berle jsou pro něj jistá sebeobrana, chápeš? Opravdu si viděl krádež mý motorky, tak řekni pravdu. Jasně, viděl jsem je. Buď klidnej, motorku dostaneš zpátky. Za služby se přece platí. Nemusíš mi za nic platit. Protože ne. Dej pokoj, zaplatím. Co to je? To jsou moji rodiče. Otec a matka. Franco a Victoria. A to jsem já. Vidíš, že jsem ti nelhal. Franco a Victoria Sirenio. V Misiones mě vychoval jeden pán. Jmenuje se Gardel. Líbil by se ti. Ale tohle jsou opravdoví rodiče. Tahle ta fotka je to jediný, co o nich vím. Proč tě opustili? To se neví. Gardel mi řekl, že mě tatínek přivezl jako malého a poprosil ho, aby mi změnil jméno. Právě proto se jmenuju Jago. Dobře, jsem tedy Jago, takže... Tatínek měl strach, aby se mi nic nestalo. Gardel mi řekl, že to byl čestný muž, já jsem ho ale nepoznal. Teď chci vědět pravdu. Chci vědět pravdu o Frankovi a Viktorii. Mých rodičí. Roberto, jak se cítíte?
Dobře, dobře, dobře. Chcete něco říct, Robert? Nemám co říct, nemám vám co opravdu říct. Opravdu ne? Po 25 letech strávených ve vězení? Nechte mě projít, buďte tak laskaví. Chceme vědět, jestli jste skutečně zabil paní Victorii Sirenio. Na to se zeptejte soudce, nechte mě projít. Roberto, nechte mě projít. Ještě. Měla bych poslední otázku. Kdo tak Roberto? Najdu tu tebe, holčičko moje milovaná. Gardeli, prosím tě, řekni Jagovi, že už ho nechci nikdy v životě vidět. Já ale nemám nejmenší tušení, kde je Jago. Ty jsi ho viděla? Neříkej, že ty ne. Ne, odjel s Misiones a už jsem ho víc neviděl. Nevíš, jak se má? Jako obvykle, špehuje mě. Ty si myslíš, že Jago přijel za tebou? Máš snad pochybnosti? Poslyš, myslím, že se mýlíš. Ten přijel kvůli jiné záležitosti. Jaké? No, Moreno, čekám tě v kanceláři. Ano, pane. Děkuji. Musím už jít. Nechoď ještě, prosím tě, Moreno. Řekni mi, jak se Jago má. Ne, já o něm nechci vůbec nic vědět, Gardeli, OK? Prokaž mi aspoň jednu laskavost. Napíšu ti adresu jednoho mého kamaráda, u kterého budu bydlet. Chci, aby mě vyhledal. Věřiť mu, ať mě navštíví. Musím s ním naléhavě mluvit. Udělej mi tu službu. Musím ho vidět. Prosím tě, Moreno. Jsem ráda, že budu členem téhle rodiny. To já také. Pro Lucia to bude opravdu velice dobré. Ach, moc krát děkuji. Víš, hodně mi vyprávěli o jeho předešlých vztazích. Myslím, že on je stvořený pro rodinu. Ano. S dovolením. Ale jeho vztahy s Aldem nejsou nic moc, že? Lucio měl velice rád Franka a jeho ženu Viktorii. Ti už ale před mnoha lety zemřeli. Je ti něco? Ne nic, ale vždycky, když mluvím o Frankovi a Viktorii, tak mám takový divný pocit kolem žaludku. A rozumím ti. Proč nemluvíme o příjemnějších věcech? Dobře, začneme. Určitě si s Aldem rozumíte. Ano. Řekla bych, že je velmi silná osobnost. Určitě je horkokrevný. Tak trochu. Jistě se moc milujete, že? Jsme spolu už tolik let. Já jsem vždycky chtěla mít rodinu jako ty. Milujícího manžela a dítě. No, o těchto věcech ženy vždycky sní. Chceš něco vědět? Ty a já budeme velmi, velmi dobré přítelkyně. Jsem si jistá. Jsme úplně grogy, co? K čertu. Pipo nás tady určitě nechá. Ale Pipo zavírá v 11. Celso. Co? Půjdeme spát do parku. Jako pod širák? Pod stromy. Ne, ty jsi blázen, vždyť je venku hrozná zima, to ani náhodou. Ne. Půjčím ti svoji bundu. Hele, to, co ti můžu nabídnout, je jedna taková malá, skromná kůča. Víš, co je to kůča? Jasně, že vím. Je to v penzionu, takže jestli chceš, zvu tě. Co říkáš? Chci svou motorku. Haló? Aldo? To jsem já, kdo volá? Roberto. Roberto Cardenas. Kde teď jsi? Dnes mě pustili, myslel jsem, že pro mě pošlete auto. Ale já nemám žádné auto k dispozici. A moc tě prosím, už mi nikdy nevolej do kanceláře. Je ti to jasné? Je mi to jasné. Buďte bez obav. Ale také mi je jasné, že musíte dodržet svůj slib. Ano, vstupte.
promiňte. Chtěl jste, abych vám popsala, jak bude vypadat ta slavnost vašeho bratra.